Příjemný den vám přeji Michal Půr a Martin Kovář a já vítám našeho třetího hosta, předsedu KDU ČSL, Mariana Jurečku. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, s čím vy osobně jdete do voleb? Už jsme si to říkali před začátkem, já jsem vám to říkal, že z vás je doslova fyzicky cítit obrovské nasazení a obrovská verva. S jakým jste se do toho dal? My jdem do voleb i já osobně s tím, že chceme změnu. Chceme pozitivní změnu pro Českou republiku, aby tady skončila vláda tohoto chaosu, nekompetentních rozhodnutí, vláda, která nás rekordně zadlužuje, a k té změně prostě potřebujeme to, aby naše koalice spolu vyhrála, abychom dokázali vytvořit jinou většinu než ta, která je dneska na půdorysu ANO, SPD, komunistů a sociálních demokratů. Vyhrajete to? Já věřím, že ano. Já se zeptám, trošku navážu na tu Martinovu otázku. Mně přijde, že je u vás patrná největší změna z těch všech politiků, které stojí v čele těch kandidátek nebo v čele těch uskupení politických. Co se stalo? Co jste musel změnit u sebe? Já tady mám pocit, že jsem jako nezměnil asi nic. Jo? Nevím, já to neumím vyhodnotit sám za sebe. Já se snažím prostě dát do toho teď všechno. I fyzicky, i v tom kontaktu v kampani, v tom nasazení. Je to cítit teda? V komunikaci a taky i v tom, aby člověk argumentoval tak, aby tomu lidé rozuměli. Protože si uvědomuji i z reakce lidí, že někdy opravdu sklouzneme jako politici do té mluvy politické a jsou to pro ně prostě slova, kterým oni jako nerozumí. Nerozumí tomu vlastně, tomu o co nám jde. Tomu newspeaku. Bohužel. Myslím, že to je předposlední Čau lidi, ten oblíbený formát pana premiéra, který zveřejňuje na Facebooku a myslím, že na YouTube. On tam o vás teď často mluví. Považujete to za poctu, nebo proč si myslíte, že se to děje? Já se přiznám, já to nesledu. Já jsem neviděl nikdy ani žádný jeho díl. Mě vždycky o tom informují jenom třeba známí, že mě napíšou a říkají, byl jsi tam ty citová nebo koalice spolu. Já to vnímám tak, že pan premiér, a to je pozorovatelné. Od začátku roku jel velmi tvrdě vůči koalici PiS-STANu, protože oni byli v těch průzkumech ti, kteří byli první na té pásce. Teď se ta situace změnila, my jsme ti, kteří mají největší potenciál, kteří dotahují hnutí ANO, a já věřím, že dotáhneme, a vlastně vidí v nás největšího konkurenta, proto se teď začal orientovat na nás, když to takto řeknu. Co bude ten tahák? Protože přece jenom vy říkáte, že se dotahujete, ale podle těch posledních průzkumů, ta, kromě toho průzkumu data kolektu, je ta propas pořád ještě dost velká za hnutím ANO. Co bude ten tahák, který vás má dostat před hnutí ANO? Tak bude to finále kampaně. My budeme mít velmi důležité sdělení v pondělí, příští týden, pondělí. A to je co? Protože vy to říkáte. To říkáme, ale nechcem prozrazovat. A vlastně budeme tu kampaň vygradovávat z hlediska toho, co sdělíme v to pondělí jako koalice spolu, a i z hlediska toho, jakým způsobem budeme komunikovat v těch vizuálech a i třeba na sociálních sítích. Já budu trošku teoretizovat, trošku si zkusím představit, co by to mohlo být, a vy mi řeknete ano nebo ne. Ne, já se spekulaci fakt pouštět nebudu. To je úplně jednoduchá úvaha. Oznámíte, že zůstanete spolu i po volbách? To jsme oznámili už dávno. My to máme i v koaliční smlouvě. Ale ne, já myslím, jako, že zůstanete jako jeden subjekt. Ano. Nebudete působit jako tři kluby. Ne, jako tři kluby budeme působit, protože to má logiku v jednacím řádu poslanecké sněmovny. Ale budeme prostě fungovat kompaktně jako celé volební období. Budeme prostě spolu prosazovat program, mít k němu společné postoje a tak dále. Volební interview Rádia Z a webu info.cz. Já připomínám, že sledujete a posloucháte třetí volební interview Rádia Z a webu info.cz, tentokrát s předsedou KDU ČSL Marianem Jurečkou. Kdybyste se měl vybrat, ptáme se všech hostů, tak se zeptám i vás, kdybyste se měl vybrat něco, co jste fakt pyšný, byť z opozičních lavic, co jste dokázali v tom období, které teď končí, a něco, co vás smrzí, že jste nedali, kde jste měl třeba ambici, tohle bych rád prosadil, to se vám navzdory veškerým úsilí nepovedlo. Co by ty dvě věci byly? Ten úspěch a to, co máte pocit, že jste to prostě přes veškerou jaksi vůli nedali? To, že jsme dokázali podpořit rodiny zvýšením slev na děti i z řad opozice, že se nám tento návrh podařil protlačit, protože to je několik miliard korun, které zůstanou u pracujících rodičů. Co se nám nepodařilo, přiznám se... Z toho, co byste fakt, když při 4 lety jste tam šli, co jste fakt chtěl a nepovedlo se to? Je to jedna část, řekněme, důchodové reformy. My jsme tam navrhovali tu 500 maminkám, která se nakonec podařila. To jsme zkoušeli 3x, tak na 4. to vyšlo. Byť to bylo nakonec z pera kolegy Sklenáka, ale tam se nepodařila třeba jedna důležitá věc, a to je některé změny parametrické u vdov a vdovců. Ti jsou na tom dneska opravdu nejvíc bytí, kromě maminek, které jsou dneska babičkami, tak vdovy a vdovci opravdu v důchodovém systému jsou ti, kteří sám nejvíc propadají na sociální dno. Když jste říkal, my to vyhrajeme, tak máte ambici sestavovat vládu, takže chcete být ministr zemědělství?
Dokonce někteří opoziční politikové říkají, že jste kompetentní, pokud o tenhle úřad. A už jste byl ministrem zemědělství. Tak to já to nechci tady porcovat. Dávalo by to asi největší logiku, ale nemusí to být ten jediný rezort. Vy jste asi jediná postava koalice Spolu, která byla ve vládě s Andrejem Babišem. Máte tu zkušenost? Jak na to vzpomínáte? Tak já především říkám, že já jsem byl ve vládě Bohuslava Sobotky. A kdyby to byla vláda tehdy, kterou by se stal Andrej Babiš, tak myslím si, že by ta vláda nevznikla. Takže to, že Andrej Babiš v roce 2013 byl člověk, který byl v politice nečitelný, neznámý, tak samozřejmě to přineslo to, že to poznání přišlo až v průběhu těch 4 let. Já na to nespomínám úplně rád, protože Andrej Babiš byl složitý v tom, že třeba první, řekněme rok, dva, se jako cítil, že mu ještě jde o to rozpletat ty problémy k těm příčinám a opravdu jako dělat nějakou kompetentní politiku. A to druhé období už se svrhlo do čistého PR-u, který vidíme vlastně do dnešních dnů, kdy přestali platit dohody, přestali platit věci, které se dohodly na koaličních radách, a pak už ta koalice vlastně přestala dobře fungovat. A dokážete si představit, že byste v té vládě zasedli znovu Spolu? Ne, nedokáže. To je jednoduché, ta odpověď i v tom, že my jsme tu nabídku měli točit v roce 2017. My jsme měli nabídku opakovanou jít do koaliční vlády s hnutím ANO, měli i kolegové z ODS, a ani Lidovci, ani ODSka do té koaliční vlády s hnutím ANO nešla. A jak si myslíte, že to dopadne? Já opravdu nejenom, že pevně věřím, ale snažím se na tom maximálně pracovat, aby jsme dokázali my jako koalice Spolu vyhrát a abychom dokázali sestavit... Těch 101. Koaliční vládu, která bude mít víc jak 101 s kolegy z PiSTANu. Nicméně podle expertů, podle komentátorů se může klidně stát, že vy vyhrajete a nebudete sestavovat vládu. Co v takovou chvíli uděláte? Tak to jsou potom čiré spekulace. Já bych to, ty spekulace se nepouštěl, protože kdo sleduje volební systémy, kdo sleduje to, že teďka jsou 3 strany těsně kolem 5%, tak ví, že prostě tam těch proměnných může být opravdu velké množství. Ale já za sebe se soustředím na to, aby jsme udělali výsledek, který prostě bude znamenat vítězství v té volbě, to, že budeme mít člověka, který bude premiérem, což je za nás kandidát na premiéra Petr Fiala, a že dohromady s kolegy z koalice PiSTAN dáme dohromady víc jak 101 poslanců. Nicméně je tu Miloš Zeman, který možná bude mít větší slovo nebo sílu než Andrej Babiš pravděpodobně. A Miloš Zeman dal najevo, že je mu vlastně jedno, i v případě, že vyhrajete, a stejně jmenuje Andreje Babiše jakožto představitel nejsilnější strany. Ne koalice, ale strany. My jsme tady měli vaše kolegy, budoucí možná, od Pirátů, od Starostů, a všichni říkali, že se chystají na Miloše Zemana poměrně brutálně tlačit, ať už nějakou ústavní žalobou, chtějí mu snížit rozpočet na nulu pro hradní kancelář. To jsou všechno zajímavé nápady. Jak se na to chystáte vy? Takhle realisticky jako vyhrožovat prezidentovi snížením rozpočtu, jako řekněme si na rovinu, tam jsou položky, které opravdu jsou klíčové pro to, aby vůbec fungoval Pražský hrad jako instituce pro turisty a tak dále. To není úplně tak jako jednoduché. Byť to na první pohled možná pro někoho zní líbivě, ale racionálně za to. Já si myslím, že tak budou hrát roli dvě věci. Za prvé, Miloš Zeman přesto, jak se projevuje v posledních letech, tak si pořád myslím, že do určité míry pragmatik, který pokud uvidí, že na naší straně je jednoznačná koaliční většina více jak 101 hlasů ve sněmovně a šance, že tady bude prostě vláda s jasně definovanou většinovou důvěrou, tak jako nemá moc kam jako kličkovat. Asi to zkusí, asi bude nějaká mezihra s tím, že tu šanci tomu Andreji Babišovi dá, protože si to prostě někde u toho piva v těch Hlánech slíbili a řekli, ale prostě to bude mít lepší život. Pokud ale samozřejmě, a to si zase přiznejme na rovinu, bude tady vycházet koalice většinová ANO, SPD, Přísaha nebo komunisti, a teda by měla 101 a víc, no tak je vymalováno. Tak prostě tady bude takováto vláda, bude ministr vnitra Tomio Okamura, a prostě budeme tady bohužel potom jako sledovat 4 roky jako velmi, velmi divotvornou politiku. Ale já znovu se vracím k tomu, já věřím, že to nenastane. Když jsme teď se bavili o prezidentovi republiky, máte nějaké informace o jeho zdravotním stavu nebo nemáte? Kromě těch, které jsou na Twitteru a v médiích. Nemám žádné jiné informace, než máte vy a naši posluchači. Já mu přeji samozřejmě brzké uzdravení. A na druhou stranu musím říct, že to není úplně normální stav, aby... Teď jsem se přesně na to chtěl zeptat, jestli je normálně, abyste to nevěděli. Abychom to nevěděli my všichni. U činitele si myslím, že by ten tiskový mluvčí měl vystoupit a měl by prostě říct, je to hospitalizace vážná nebo méně vážná, očekává se tolik dnů. A samozřejmě já respektuju, že i ústavní činitel má mít právo na soukromí, na určitou míru soukromí, ale jako mlčet, to prostě není adekvátní reakce. Volební interview Rádia Z a webu info.cz.
Hostem volebního interview Rádia Z a webu Info.cz je předseda KDU-ČSL Marian Jurečka. Pane předsedo, nejenom z lidoveckých, tam jakože s takovým jako etosem velkým, ale třeba z řad ODS se stále častěji ozývají hlasy, obavy takové, z intenzivního lidoveckého kroužkování. Co na to řeknete? Já jako opravdu si nemyslím, že to tady je v té koalici a u našich členů nějaké zásadní téma. Já řeknu dva důvody. Za prvé, ty silné osobnosti jsou opravdu na čele těch kandidátek na těch volitelných místech. To znamená, ten člověk se na to podívá, tak nemá nějakou jako vůli měnit dramaticky to pořadí. Tak my takhle jsme to se snažili sestavit, jsme vytvářeli ty kandidátky. A druhá věc je ta praktická, tak si vemte, kolik by ten člověk musel získat těch preferenčních hlasů. Když vezete strašně. Střední kraj, velikost středního kraje, zhruba výsledek 80 000 hlasů, tak by ten člověk musel mít třeba z 15. nebo 20. místa vyzat 4 000 preferenčních hlasů. To už jako fakt jako porce. Já jsem si prošel několika kampaněmi, tak jsem jako zažíval situace, kdy vám třeba voliči dají 8 000 preferenčních hlasů, třeba 24% všech odezdaných hlasů té kandidátky, ale to vás ty lidé fakt musí znát. Jo. Takže já s tou tu obavu nemám. Já si nemyslím, že by tady ty... To by byste jim i neměl, oni by měli. Ne, já si nemyslím, že by i naše členská základna v těchto celkových počtech, o kterých se bavíme, že by dokázala někoho takového vykroužkovat ze spodu nahoru. Může se to třeba stát, ale já si to úplně nemyslím. Ještě na Moravě nicméně by se to asi stát mohlo, stejně jako se to třeba stává v Praze občas. Já se zeptám v souvislosti s Moravou na jinou věc. Vy jste konzervativní strana, křesťanská demokracie. Jak se vaši členové a vaši příznivci, když přijedete na Moravu, dívají na to, že byste měli sedět ve vládě s Piráty, což pro ně asi ne úplně křesťansko-demokratické hnutí, spíš trošku levicové. Co vám na to říkají? Samozřejmě jsou tam obavy, mají otázky, jak to bude s Piráty, jak jsou předvídatelní, čitelní a tak dále. Já na to zase odpovídám realisticky. Říkám tak za prvé, pokud my vyhrajeme, budeme mít premiéra, budeme mít většinu ve vládě, tak si myslím, že to je předpoklad toho, že jsme schopni prosazovat náš program, prosazovat dobře a zároveň třeba včas při sestavování koaliční smlouvy eliminovat třeba některé třeba problematické věci, některé výstřelky. Četli jsme tady o tom, že někteří by chtěli zdaňovat nemovitosti velké, což třeba na venkově je úplně fatální, tam lidé bydlí prostě ve velkých gruntech a nemohou za to, že to bylo postaveno na takových metrech čtverečních. Manželství pro stejnopohlavní páry, jedna z priorit Pirátů. Tam samozřejmě to je potom otázka zodpovědnosti každého poslance, jeho výhrady, svědomí a vědomí. Takže já si myslím, že v téhle věci budeme to o tom případě jednat za mě. Za mě je to téma, kdy já říkám, pokud by tady chtěl někdo ustanovit manželství pro všechny a KDU ČSL by byla součástí koaliční vlády, tak je to pro nás něco, co je nepřijatelné. Takhle jsme to řekli Bohuslavu Sobotkovi v roce 2013 a sociální demokraté tuto naši, řekněme, prioritu výhradu jako respektovali. Když už jste zmínil Bohuslava Sobotku už po druhé vlastně dneska, tak se vás nemůžeme nezeptat, než na ČSSD je na hranici volitelnosti, jak to dopadne, myslím, dneska strašně těžké predikovat. 8 let spolupracovala s ANO, většinu těch let, zejména v těch posledních 4 letech, se mu vlastně ve všech podstatných věcech nakonec ve finále podřídila, navzdory těm opakovaným slovům o demisi a tak dál. Ta představa, vy a druhá koalice 97 a sociální demokrati 5,2. Je tohle pro vás partner? Navzdory tomu, že třeba Jana Maláčová říká, že s vládou, kde je ODS v žádném případě, protože to je ten hlavní škůdce a ta hlavní hrozba pro tuhle zemi. Jak vidíte z ČSSD spolupráci? Je to čirá spekulace, já se do ní pouštět nechci. Bohužel, a říkám to jako bohužel, protože opravdu já se jako vážím toho, že to je demokratická strana. Stará tradiční demokratická strana. Nejstarší strana, jako opravdu čitelná levicová strana. Ale bohužel i v naší interní průzkumě už asi 3 měsíce jako nevychází, že by přes 5% měli. Takže já se o té spekulaci pouštět jako nechci v ten okamžik. Kolik mají v těch vašich průzkumech? Pohybují se mezi 3,5 až 4%. Takže to moc nevidíte? Bohužel ne. No. A vy jste s nimi už spolupracovali v minulosti, samozřejmě, ve vládě jste s nimi seděli. A jaké to bylo s nimi? Já musím říct, že... Jak Bohuslav Sobotka, mě čistě zajímá, dokázal čelit Andreji Babišovi nebo nedokázal? Vlastně velmi dobře.
On byl neuvěřitelně klidný, když byly momenty. Jednou si pamatuju, že z jedné koaliční rady odešel i Bohuslav Sobotka, protože už to bylo moc, jak se Andrej Babiš i Hulvácký choval. Protože ten jeho slovník, který občas jako známe z různých videí, které byly na veřejnosti a podobně, tak on takhle běžně mluví i prostě na jednání vlády nebo na jednání koaliční rady. Ale Bohuslav Sobotka jako, možná to byla vlastnost strany, kterým lidem vadila, že vlastně nemá tu emoci, nemá třeba na první pohled to charisma, které třeba číší z té obrazovky, a to byla obrovská výhoda, protože kdyby tam byl povahově Bohuslav Sobotka s povahou Andreje Babiše, tak by ta koalice nepřežila a nevydržela to období. Takže on měl opravdu neuvěřitelný klid a schopnost jako vyjednávání a vracet se k tomu, co už jako na první pohled bylo už po druhé, po třetí odmítnuto. Takže já mohu říct za sebe, já si myslím, že patřil opravdu jako k velmi dobrým premiérům, které jsme tady za posledních 30 let měli. Co bude podle vás největší téma? Ještě do začátku voleb. Ty tři týdny jako štíček. Je pravdou, pardon, že... ještě, abych to jenom doplnil. No. Ne, že měli všichni pocit, že to velké téma bude covid. A ku podivu, ať se nám to zdá nebo nezdá, ten covid zatím to opravdu veliké téma není. Je pravdou, že tato volba, tato volební kampaň nemá jedno jednoznačné velké téma, jako bylo třeba litium před 4 lety, nebo kdysi dávno v krajských volbách 30 korunové poplatky. Hodně, musím říct, že hodně moje zkušenost je, když se bavím s lidma na ulici, tak je otázka toho extrémně rychle rostoucího dluhu. Jako opravdu jako řeší, kdo to bude platit. Jo? Řeší to prostě rodiče. Často o tom mluvím i za seniory, kteří na jedné straně argumentují, že jakoby skvělá politika Andreje Babiše, pokud jde o to zvyšování důchodů, ale i tam v té debatě, když já jim řeknu, pro co jste se v životě obětovali nejvíc? Pro koho jste se v životě nejvíc odřekli, ne-li jste na dovolenou v noci jste stávali? Byly to vaše děti. A je tahle politika zodpovědná i vůči vašim dětem? Bude na ty důchody pro ty vaše děti? A pak jako i ti lidé jako přemýšlí, říkají jako jo, to je něco jako, co je velká hrozba, protože jako vytvoří bilion sekeru za 3 roky, to budou fakt platit naše děcka. No nicméně se chystáte do vlády s koaličním partnerem, který chce taky bilion poslat do ekonomiky. A on to Andrej Babiš, ale Ivan Bartoš řekl vlastně v návaznosti na ten balík peněz, který tady je připravený v rámci operačního programu Evropské unie, v rámci modernizačního fondu, plánu obnovy a Just Transition fondu. To je celkový balík, který tady vlastně leží pro příští zhruba 5-6 let, který tady bude využití. Volební interview Rádia Z a webu info.cz. Blížíme se ke konci třetího interview před volbami Rádia Z a webu info.cz. Hostem je Marian Jurečka, předseda KDU-ČSL. Ještě přijde mi, že vám doslova sedla ta kontaktní kampaň, to ode dveří ke dveřím. Mě se dělá vždycky teď na to možná jenom víc vidět. Já jako nemám problém být za lidma, mluvit s nima, debatovat. Jako na té vesnici takhle s těmi lidmi bavíte se normálně, běžně. A už vám někdo říkal, jděte k čertu třeba s tou ODS nebo s těmi Piráty perspektivně a tak dál. Bylo to někdy jako vysloveně třeba konfrontační nebo nepříjemné? No já se přiznám, že a to dělám v kampani, kdy jsem teda dobrovolničil někdy od roku 2006, kdy jsem rozdával pivo s Miroslavem Kalouskem a podobně, jo. Tak jsem už to... On pořád chodí na pivo, pořád se koná na pivo toho s Mirkem. Tak jsem to trošku i prožil. Ale musím říct, že teď těch negativních reakcí dostávám nejméně. Teď... Třeba teď, když jsme chodili tu door-to-door kampaň, to znamená ode dveří ke dveřím, třeba v sobotu, tak asi z těch 250 lidí, které jsem osobně navštívil, byla jedna jediná paní, která otevřela dveře, podívala se, řekla s vámi mluvit nechci, ale řekla to slušně a zavřela. Takže já to teď hodnotím jako na to, jak je třeba ta situace vypjatá přes média nebo přes sociální sítě, tak v tom terénu ti lidi se jako naopak jako chovají poměrně jako slušně, korektně. Není to ten twitterový svět? Twitterový svět je ještě dobrý, horší je facebookový svět, tam by to řekl bych ještě jako já horší. Já jsem úspěšně opustil před 2 lety. Nicméně, my jsme tady o tom mluvili s Markétou Pekarovou o door-to-door kampani. Vy si vlastně vybíráte ty místa, kam chcete jezdit víceméně, což je normální, což je i ve Spojených státech Velké Británii. Si ty strany vybírají, aby přece jenom nepřijeli do čtvrti, kde je vyhodí automaticky. Když přijedete na vesnici, tak tam máte úplně stejný dojem, když vyjedete někam skutečně, kde to úplně nečekáte. My vybíráme ty obce ne podle toho, že nám tam budou mít nejvíc naklonění, ale na základě volební kalkulačky, kterou jsme si zpracovali, která nám generuje ty pozorné obce, ale volební okrsky s největším potenciálem. Tam se zpracovaly historické výsledky x voleb dozadu všech 3 stran a vyhodnocuje se, kde je ten potenciál. Ještě na základě i různých jako sociodemografických parametrů. To dělají jako naši kolegové analytici. Takže to jsou ty naše klíčové okresky, kam jdeme. V Americe je ten princip podobný. Jo? Jako nemá smysl chodit do okresku, kde víte, že prostě nikdy jste si tam neškrtli a vy nemáte čas splitvat energii tím, že jste přesvědčoval někoho, kde zarputilý komunista. Jo?
Takže to je ten, ta filozofie. A já mám srovnání teď třeba ze soboty a ještě v pondělí jsem chodil door-to-door kampaň. Byl jsem v obcích dvou a ve dvou městech. A musím říct, že na těch obcích vlastně to přijetí je velmi kladné. V tom městě se narazil na ten případ, který jsem tady zmiňoval. Ale jsou lidi, kteří jsou ochotní vám nabízet štamprdlu a pozvat vás na kafe. Jako jo. My jsme se včera ptali Markety Pekarové Adamové, když to ve třech ODS, KDU, ČS a TOPka nedáte, kdybyste to nevyhráli, dal byste straníkům, řekl byste, tak tady máte moji funkci, nebo ne? To znáte asi velmi dobře, takhle to v těch stranách funguje automaticky. Prostě neuspějete, nedotáhnete ten výsledek, tak prostě je čas jako na výměnu. Co je pro vás ten cíl na Moravě? Váš osobní cíl? Chcete, aby tam spolu vyhrálo? Asi je to, obecně je to považovaný za region, kde spolu může vyhrát. Ten cíl není pro mě jenom vyhrát na Moravě, pro mě opravdu jako cíl dokázat zaprvé vyhrát, ale to nejdůležitější pro mě je umět se smířit i s druhým místem, jako když bude koalice spolu na druhém místě. A ten klíčový cíl je mít tu pozitivní většinu ve sněmovně a sestavit koaliční vládu s kolegy z PiSTANu. To je pro mě ten hlavní cíl. A co budete dělat? A já si myslím, že třeba umíme vyhrát v Plzeňském kraji, máme potenciál vyhrát v Jihočeském kraji, to není jenom o Moravě. My vždycky končíme většinou pozitivně a pojďme skončit tak, negativně. Tak a co budete dělat, když tam bude vláda negativně pro vás? Já to nechci hodnotit, ale když tam bude vláda hnutí ANO, přísaha SPD. Já opravdu, fakt. Vydržíte další 4 roky sedět v opozici? Já opravdu fakt jako věřím tomu a vidím i ty vnitřní čísla, že to dotáhneme do toho úspěšného konce, že já budu končit pozitivně. Prostě věřím a pracuji na tom, aby to skončilo dobře. Ale 4 roky jste se moc netvářil, že byste ještě vydržel v opozici. Nebudu to vůbec komentovat, já věřím, že ta varianta nenastane. Dobře. Tak jo, končí 3. předvolební interview Rádia Z a webu Info.cz. Loučí se s vámi Michal Půr, Martin Kovář a náš dnešní host, předseda KDU-ČSL, Marian Jurečka. Moc děkujeme za návštěvu. Děkuji za pozvání. Díky. Hezký den. Volební interview Rádia Z a webu Info.cz.